Ready. Kopu Svíno i Líně jsem tam Václavákem. V tom davu lidí nejsem aspoň sám. Courám se městem jen tak s kazeťákem a vůbec nevím, proč se zpovídám. Loni si zbalil svých 5 švestek táta, když pošťák přines domů rozsudek. Zbyla mi po něm jen hromada bláta z úst mámy, když na něj měla vztek. Ta byla radši, když jsem nebyl doma. Mohla si domů přivést přítele. Je mladá ženská a nemůže být sama. Jezdí se lidu prázdné postele. Možná snad proto ze školy jsem vypadl. Nevadilo mi tolik učení.